Zdravím, dámy a pánové, vítám vás u nového videa, kdy v dnešním videu si opět přečteme nějaký strašidelný příběh neboli nějakou creepypastu, kdy pro dnešní video jsem si vybral creepypastu s názvem Kanalizace. Opět čerpám z Darktownu, v popisku videa máte odkaz na tuhle creepypastu, můžete jít podpořit autora, protože je týden stará, jak tady vidím, nebo necelý týden stará, autorem je Michtoranus a pojďme se na ní společně podívat. Tak, přeji příjemný poslech. Kanalizace. Tady to bude pan detektiv. Tady prej našli ty dva chudáky, řekl poručík soukromému detektivovi. Ve městě Tipton, státu Missouri, po 6 týdnů postupně mizeli lidé. Městečko nebylo veliké, a tak spoustu lidí zarazilo, když se lidé začali ztrácet a komunita, v níž zná každý každého, nebyla schopna najít viníka, ale ani těla. Proto bylo všem podivné, když rozsápaný páreček těl někdo nalezl. Byl to úplně první nález. Zoufalí rodiče, kteří přišli už o obě děti, chtěli vědět, co se děje, a tak si za skoro všechny své úspory najali soukromého detektiva z nejbližšího velkoměsta. Z Kansas City. Detektiv Rupert Gilroy byl 40-letým pánem, jež poměrně... Detektiv Rupert Gilroy byl 40-letým pánem, jež poměrně dbal na svou pověst, takže přijel do několika minut od zavolání rodičů, aby si vyslechl informace celého rozsáhlého případu. Mizení začaly před 6 týdny a stále pokračují. Celkově zmizelo už 9 lidí různých věků, ras a pohlaví. Policie nenašla žádné spojitosti vražd a ani jakýkoliv systém v načasování. Pachatel ale vždy oběť zabodl a odtáhl neznámo kam. Poblíž všech míst vražd byly vchody do kanalizace. Proto se policie domnívala, že by oběti mohly mizet právě tam. Soukromý vyšetřovatel neztrácel čas. Po pročtení všech spisů si oblékl nepromokavé oblečení a gumáky až ke kolenům, načež se přidal k již odcházející skupině policejního sboru a dobrovolníků. Cílem bylo podle nakopírovaných plánů prozkoumat kompletní městskou kanalizaci. Nebyla zas tak rozlezlá do okolí, ale měla několik pater a ve finále odtékaly splašky skrze čerpadla do vzdálené čističky odpadních vod. Kompletní brigáda lidí se rozdělila na 5 skupin, z nichž každá slezla do jiného patra kanalizace. Skupiny se dále dělily na ještě menší skupiny, aby pokryly větší prostor a tak prohledali tunely rychleji. Soukromý detektiv Rupert tak skončil ve skupině s policistou Samuelem, sestrou jedné ze zmizelých osob Lori a mladíkem Kennethem. Prohledat měli západní část předposledního podzemního patra. S baterkou v ruce a pistolí v pouzdře u pasu se detektiv vydal jedním z kanalizačních tunelů. Procházeli a procházeli přes nánosy stoleté špíny. Překračovali tekoucí splašky z jednoho ochozu na druhý. Podle předem domluveného postupu zahýbali do postranních uliček a hledali jakékoliv stopy po zmizelých. Cár oblečení, krev, stopy v prachu, části těl. Ale v tomto patře a této části nic nenašli. Tu došli k místu, kde jim v pokračování bránila zamčená mříž. Tak to asi končíme, panstvo, prohlásil pohotově policista. Od tohohle nemám klíče. Pokud si pamatuju plánek, tak už jsme stejně tak nějak prozkoumali náš sektor, no ne? Zeptal se mladý Kenneth. Detektiv přemýšlel, jestli není kluk náhodou vyděšený. Pak mu ale v hlavě vyvstanula otázka, proč by se ten kluk tedy přidal k dobrovolníkům? Policista se s mladým klukem dále bavili o následujícím postupu, ale Ruperta Gilroye zaujalo něco jiného. Slyšel totiž zvláštní ťapání za mříží. Posvítil tam baterkou, ale kužel světla na nic nedopadl. Ťapání se ale dál a dál přibližovalo. Detektiv se přiblížil ke mřížím a ruku s baterkou vsunul mezi mříže, aby osvětlil celou chodbu za nimi. To už se na něj koukal i zbytek skupiny, nebo ti oni zaslechli zvuky. Nyní se podobajíce čvachtání. Zpoza rohu se vyřítil muž. Funěl a supil. Hned co se pokusil zabočit směrem ke skupině, mu co si skočilo na záda a povalilo jej to do splašků. Ve světle baterky se zablízkla zubiska, které rázem zmizela hluboko v krku toho prchajícího muže. Škubnutím vytrhla čelisté bytosti kus masa z mužova krku, krev se smísila s tekoucím odpadem. Detektiv stál hrůzou skoprnělý. Mladý Kenneth a slečna Lori zaječeli a utekli. Za to policista Samuel pohotově vytáhl zbraň a vystřelil.
Ta bytost pomalu otočila hlavu směrem ke dvěma mužům. Její oči vypadaly téměř lidsky, jako kdyby o něco žádali. Monstrum se ale rozběhlo a plnou rychlostí narazilo do mříží, čímž je kriticky deformovala. To už byl detektiv zpátky při smyslech a svou vlastní zbraní také párkrát vystřelil. Na neštěstí ale každou střelu minul, neb se mu chvily ruce. Když muži ale zřeli sílu toho monstra, na patách se otočili a utíkali pryč z kanalizace. Za sebou slyšeli kovové řinčení a tak ještě přidali, ale ani ta rychlost nebyla dostatečná, aby stvůře utekly. Ona stvůra skočila po detektivovi a drápy jej sekla do levého lýtka, posíla jeho k zemi. Detektiv zařval a skácel se. Hned ale popadl pistoli, otočil se na záda a vystřelil po bytosti 4 přesně mířené kulky, jež konečně zasadili smrtelnou ránu a poslali monstru do kanalizačních splašků. Policista přispěchal soukromému detektivovi na pomoc, ale nemohl se vynadívat na to monstrum hned vedle. Pobledlý humanoid se zubisky a drápy jako dýkami. Jediná lidská věc na tom všem byly opravdu jen oči. Prosebné oči, prosící o slitování. Monstrum pomalu odnesl kanalizační proud. Detektivova rána byla hluboká. Krvácení nebylo zas tak masivní, ale bylo dostatečně vážné na to, aby oba muži pochybovali o detektivově přežití. Detektiv se přímým pohledem zadíval do očí policisty a ten hned věděl, co mu chce detektiv říci. Kývl, zvedl se a s posláním běžel ven z kanalizace. Detektiv zůstal sám. Světlo baterky osvětlovalo koridor, který se zdál každou uplynulou vteřinu o něco delší. Bolest ze zraněného lýtka už odešla, jak detektiv postupně mrznul. Za to stále cítil intenzivnější brnění po celém svém těle. Když stále ležící natáhl ruku, aby se podíval, proč jej brní, strnul. Svaly se mu pod kůží zběsile napínaly a nechty byly do krve vypáčeny, protože přímo z nich rostly drápy. Jeho dříve chlupatá ruka byla kompletně holá. Rána na holení byla rázem tatam a temnou kanalizací se neslo vytí nového monstra. Ta zrůda, nyní citlivá na světlo, rozmlátila baterku a uprchla do nejspodnějšího patra kanalizace, kde v nekonečné tmě měli kolonii její bratři a sestry. Zmutovaní zmizelí lidé. 6 týdnů nazpět v městečku Tipton žila starší bioložka s vystudovanou školou genetické chemie. Přestože to nebylo znát, byla posedlá touhou vytvořit lepší formu života. Svoji laboratorní krysu nechala podstoupit hned několika přeměn DNA pomocí zvrácených chemických metod. Ta krysa ji ale jednoho dne pokousala a sama chemička se stala stvůrou, kterou se snažila stvořit. Bestie se schovala v podzemí, v kanalizaci, odkud tu a tam vyšla ven na lov. Buď si oběť odtáhla sebou do hlubin, nebo ji alespoň zranila, neb i slabé škrábnutí donutilo oběť podstoupit genetickou proměnu. Ve městě teď vládne strach a zástupy oblud čekají v kanalizaci na další noc. Množí se a brzy se jejich působiště přesune. OK, dáme parové. Jak se vám líbila creepypasta? Určitě napište do komentáře, nebo v popisku videa máte vlastně odkaz na Darktown, tak můžete napsat autorovi nějaký komentář a ohodnotit creepypastu. Já bych uhodnotil takových, 7 z 10 bych řekl, 7 z 10. Neměl jsem úplně z toho nějaký strach. Nápad je to zajímavý, nějaká inspirace tam určitě něčím bude, ale úplně nevím přesně čím. Ale jako jo, nápad zajímavý, ale prostě mě to nevyděsilo. Přišlo mi to takových 7 z 10 za originalitu, nápad nějaký. Můžete napsat, jestli vám to něco připomnělo, nebo vidíte v tom nějakou inspiraci něčím. Já říkám, za mě takových 7 z 10 bych řekl, asi 7 z 10. Ale jinak jako napsaný to bylo víceméně pěkně, možná pár chyb jsem tam zaznamenal, ale jinak to bylo pěkně napsaný a říkám, těch 7 z 10 je podle mě tak adekvátní pro tuhle creepypastu, možná bych ještě zvážil 6,5 z 10. Každopádně tohle by bylo pro dnešek všechno, já vám moc krát děkuji za veškerou podporu. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád za jakoukoliv formu další podpory, a to formou lajků, odběru, komentáře a tak dále. Můžete mi doporučit nějakou creepypastu, určitě si nějakou rád další přečtu, mám teď jako nějaké, jak to říct, záloze, mám v plánu teď i některé zkusit přeložit, protože bych chtěl najít nějaké, které vůbec nejsou jako ještě přeložené, chtěl bych ale se trošku zabývat i nějakýma trošku, jak to říct, ne creepypastama, ale trochu záhadama ve světě a nějakých zkušeností a tak dále, nějakých strašidelných zkušeností z reálného života, každopádně uvidíme, ale jak na tom budu časově, ale máte se podle mě na co těšit.
Ale to už by bylo teda pro dnešek všechno. Přeji vám hezký zbytek dne nebo večera a mějte se krásně. Zatím ahoj.